I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. Vážení přátelé, to jsou oni, 9 finalistek soutěže MISS LÉTO 2014. Ano, 9, bylo jich 10, ovšem, díku 38 na dovolené sežral krokodýl. Ivo, slečna opravuje auta v 17 letech. Jo, já jsem tam to spěje, ten svět. To je úžasný, že ještě dneska někdo opravuje auta. Ivo, řekni, co by se muselo stát, aby se ty zúčastnil na nějaké soutěže krásy? To by museli, co byste museli dát, nabídnout? To by museli kromě tebe všichni výmoří. Omluvte mě, drazí moji, pospíchala. Finalisti MISS LÉTO 2014. A je to tady, přátelé. Absolutní MISS LÉTO 2014 se stává dívka číslem 5, Jana Papežová.